Ráda bych teda dneska ocenila, nejenom já, hlavně pan primátor Valdemara Krešíka. V první řadě já Valdemara vidím jako velkého filantropa, který velmi ovlivňuje dění ve městě, převážně v té kulturní stránce a sociální stránce. Já jsem hledala, co asi takového nejvýznamnějšího za Valdou stojí. A je toho opravdu strašně moc. Samozřejmě Děčínský zámek, to je velká Valdovo práce. Je taky velký sponzor nebo podporovatel opravy a obnovy sakrálních památek. V poslední době je to oprava kostela v Bělé. Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je mi velikou ctí, že můžu být u tohoto slavnostního okamžiku a předat úžasným lidem s pokorou a radostí cenu města Děčína za rok 2024. Ono to není za ten rok, je to za celoživotní práci. A jsem hrozně rád, že dnešní zámecký podvečer je věnován právě osobnosti pana inženýra Valdemara Krešíka a samozřejmě uskupení Amici Decíny, kteří stáli u toho neskutečného zázraku, kterým vstal z popela tento krásný zámek, který nám dnes závidí nejenom turisté, ale i návštěvníci ze zahraničí. A tahle ta obnova, která se tady udála a ve které máte prsty, jak vy, tak tady Valdemar, tak je oceňovaná i odborníky, protože je skutečně nevídaná a myslím si, že hlavně vaší zásluhou se stalo to, že zámek Děčín je nedílnou součástí života města. Tak vy jste ho vraceli do toho děčínského života. Vy jste na něj upozorňovali, vy jste na něm prováděli, vy jste na něm vlastně i konali jako první vlastně ty trhy historické, májové a podobně. Takže to je tyhle ty prostory a tenhle ten večer na zámku v Děčíně je skutečně teď vlastně tak trochu věnován vám. Ono se říkalo, když odešli Rusáci, že zámek obsadili Amici,
to byl takový bonmot v ulicích Děčína a já jsem tomu rád, že se takto odehrálo. A o Valdemarovi se tradovalo, že je to zámecký pán. A já s úctou tedy gratuluju k tomu, že budete dneska uvedeni do té společnosti držitelů ceny města. Přeju dobrý večer. Samozřejmě jsem trošku dojatý. Lhal bych, kdybych řekl, že by toto ocenění nepotěšilo. Celý život se snažím pomáhat lidem a pomáhat i vlastně svému okolí. Můj tatínek mi vždycky říkal, když můžu, tak pomůžu. Cílem tohoto spolku bylo, anebo stále vlastně je, předat historické a kulturní dědictví občanům, povědomí o tom, jaká historie v Děčíně je, aby současnost se mohla třeba i poučit, inspirovat. A aby v tom roce 91. vneslo se trochu barevnosti do té šedi postkomunistického světa nebo republiky, se amíci vrhli s velkým nadšením, kdy to bylo brzo? Kdy asi taková ta věc, která byla největší a kterou asi nejvíce zaregistrovali všichni obyvatelé města, bylo právě i zmiňované zpřístupnění Děčínského zámku. Určitě si všichni pamatujeme, jaké to tady bylo. Našla jsem plakát, který v té době vznikl. Ukradla jsem to z Facebooku Děčínského muzea. Takže se můžeme podívat, že vstupné bylo 5 korun a 2 koruny. To mě docela pobavilo. A byla to věc, která byla opravdu velmi významná, protože do té doby jsme na zámek pouze koukali z dálky a já aspoň byla vždycky zvědavá, co to tady asi vlastně je. Můžeš jenom další fotku. Tady je konírna, která byla ve velmi tristním stavu, ostatně jako celý zámek. Pamatuju si dobře i tyto prostory, v kterých se nyní nacházíme, a to byly jedny z nejlepších, které na zámku byly. Pokud se dobře pamatuju, tak to byly důstojnické prostory, proto byly relativně nejvíce zachovány. Tady jsem našla rukou napsaný pokyny pro návštěvníky, jak se zde chovat a co tady mohou vidět. Musím říct, že bylo moc příjemné vidět tyto fotky. Ještě tam máme možná nějakou. A už máme historický trh. Historický trh májový, tato fotka je z Růžové zahrady, nicméně první historický trh májový byl v Křížové ulici z mála stánků, myslím, že bylo třeba 5. A tady vidíme druhého prezidenta s první prezidentkou v dobových kostýmech, kteří vítali obyvatele města na této akci, která se stala nedílnou součástí městských slavností a je vlastně stále velmi populární mezi místními. Ta role v těch, tady vidíte ty začátky v té Křížové ulici. Postupně jsme strhy expandovali dlouhou jízdou až na zámek, až se úplně přesunuli. Nicméně i tady to bylo velmi příjemné, a jak všichni víte, Křížová ulice je taková ulice, která má velký genus loci a je velmi příjemné všem v ní pobývat. Vůbec ta role amici deciny amíků, jak říkal pan primátor, byla velmi klíčová, protože právě v těch 90. letech vydali i spoustu publikací. První publikací, kterou vydali, je taková malinká knížečka starých fotografií, jak vlastně zámek vypadal za doby důnů. Musím říct, že jsem ji hledala a bohužel ji nějak nemohu najít, ale určitě jste všichni, kdo tu jste ji viděli. Další velmi významnou publikací jsou děčínská zastavení
Slavíčkové, která sepsala opravdu velmi pečlivě a zajímavě ty nejdůležitější mezníky historie Děčínska. Těch titulů, kterými amíci se snaží vlastně připomenout historii města, bylo celkem 17. Poslední z nich, možná za zmínku určitě stojí ještě také Modroret, nebo i soubor starých historických pohlednic a jejich poslední knihou, kterou vydali, jsou Zahrady a parky města Děčína. Nesmíme zapomenout, že také Romy můžu poprosit činností, kterou se amíci zabývají, je umisťování pamětních desek na budovy ve městě, kterými se snaží připomenout významné rodáky nebo i významné lidi, kteří vůbec Děčínem třeba byť jen projeli a určitě stojí za to o tom vědět. Ještě máme nějakou fotku? Ano, na tu čekám. To je i obnova rozhledny ve Studenci. Myslím, že i tam se možná podílel, nepotkali jste se v nějakých darech i ano, takže vidíte to propojení. Dneska je opravdu na několika rovinách. Takže obnova rozhledny na Studenci, kdy si lidé mohli koupit jeden schod, a na něm je umístěná cedulka, kdo ten schod zaplatil. Takže to je také věc, která se stala v roce 1997. Tady můžeme vidět některé ty publikace, které vydali amici Deciny a Vrakislav Cvejn, který tady není, myslím, neviděla jsem ho. A je to prodejní místo, tuším zase na historických trzích. No a i v současnosti amíci velmi intenzivně pracují a to se především tím, že se podílejí na přednáškovém cyklu Kapitoly z děčínské historie. Jak víme, ještě 6 přednášek vás čeká, nebo nás všechny. No a co asi nejzajímavějšího bude, a na to se velmi těším, je, že jsem zjistila, že se chystáte vydat almanach, který má být takovou retrospektivou celých těch 35 let, který jste velmi aktivně s velkým nasazením věnovali tomuto městu naprosto nezištně. Myslím, že takových věcí a takových lidí není mnoho a že je určitě důležité si neustále připomínat, že tu jste, my vám za to děkujeme, že vás máme, že jsme vás měli a že jste nám pomohli ukázat na to, co je pro město důležité. Já jsem možná trochu zapomněla i na, ještě tam máme turistické centrum na nádraží, které amíci, nemáme tam ještě obrázek, by se nám někam ztratil. Tak i bez obrázku víme, že turistické informační centrum na nádraží bylo díky vám, ano, tady to vidíme, bylo díky vám založeno a stále do dnešní doby funguje. A my vám za to moc děkujeme, že jste nám udělali tu cestu, kterou my teď doufám budeme zvládat dál i třeba s tou vaší pomocí. A poprosím opět pana primátora, poprosím paní prezidentku a pana prezidenta. No tak mám tady z režie pokyn, že všechny dáme. Můžou prý i pánové. Tak kdo se nebojí, pojďte ke mně. Každopádně prezidenti, prosím, do čela. Prezidenty do čela, abychom to měli pro fotografy. No ale zase podle velikosti, paní Holíková, abyste se nám tady úplně nestratili. Ne, tam ty. Tak vzhledem k tomu, že pan prezident je velmi vysoký, tak druhá řada nebude, prosím. Takže do první řady všichni. A to by mohl pan náměstek. A nechce i paní náměstkyně z druhé strany.
No běžte, všichni náměstci jdou přát amíkům. Važte si toho. Valdemar mi mohl taky. A můžeme udělat, že sedící se vrhli na stojící. Sice je to obráceně, ale... Valdemare, ty máš předávat květiny. Ano. Já myslím, že jste takový propojení, takže by to bylo takové hezké. Abych připil na další roky vaší záslužné práce pro statutární město větší a jelčí. Na zdraví. Tak, já bych chtěl taky něco zároveň říct, tak já bych stejně jako pan Kryšík z Dvejší poděkoval městu, především těm, kteří organizovali tenhle večer a že to zorganizovali zrovna na zámku, který má pro nás díky tomu začátku v roce 1991 jistou symbolickou jako hodnotu. Tehdy jsme mysleli k tomu optimismu historicky po listopadu, že to bude nás na nás a zámek bude velmi rychle opraven, trvalo to přes 20 let, ale zaplať vám, že to vypadá tak, jak to vypadá a tady můžeme všichni společně být. Bohužel ne všichni